Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze hry Rampage Knights. Si projdeme ještě jednou tady další náhodně vygenerovaný level. Uvidíme, co nám to přinese, jestli se dostaneme hlavně někam dál. Vybral jsem si tady čepku, aspoň aby jsme viděli ten náš santovský ksicht, který jsme si vzali minule. A ježišmarja, zemři, ne, tam je strom. A tak, já jsem úplně zase zapomněl, jak se dělají ty útoky. To je vždycky na tom to nejhorší. Že člověk to hraje, pak to zase nehraje, a když to nehraje, tak to všechno zase zapomene, že jo. Vezmeme si nějaký kameny, protože Eskem. Ježíš, tady už je ten. Ne, na druhou stranu. To není dobrý. To není dobrý. Na druhou stranu. Ne. Jak to, že nespadlo? Sebři. Tak. Ne! Dobře, já. Tohle prostě ne. Ah. Ježišmarja, Ačkem vlastně, že jo? Ačkem, tak. Tak. To by bylo docela dobrý na stream. Aspoň člověk by se to naučil pořádně. Mám nějakou rukavici, to nevím, co nám to přidává, ale. Počkej, jak to? Jak nene? Co nene? Jako. To není fér! Mám Barbara, který to asi nenosí. A najdu takovýhle Dragon Armor. Není fér. Kostlivec za to určitě může tady. Ach jo. Tak. Semři, ty bláho. Tak, hurá. Trvalo. Než jsem se ho pořádně trefil. Tak, vyskoč na něj. Udupej ho. Výborně. Ale máme hazicí díky. Hazicí díky si vezmu. Přinejmenším můžu vzít shooter, ale hazicí díky si hoděj. A máme i bomby. Ale máme jenom dvě bomby. Dvě bomby nebo čtyři hazicí díky. Ale hazicí díky, ale možná vyjde na stejný jak shooter, ne? I když možná shooter vyjde na stejný. Shooter je lepší. Vezmeme si asi bomby. I když zase s bombama já budu docela marnej, protože si to hodím pod sebe a zemřu asi. Ne! Pojď sem, kde seš? Ty mochomůrko. Pojď sem, mochomůrko! Ja. Čmejt! Au. K čemu je ta jumping potion? No, to je dobrý. Ale. Počkej. Můžu tohle zničit? Nemůžu. Tak jdeme dovnitř! Jo, to jsme ukončili, teda ten Enchanted Forest. Po 17 kilů. 21 zlaťáků. K čemu je to zlato? Pro boha?
Jako kdybych si aspoň po každém... Co to je tohle? Kdybych si aspoň po každém tom levelu mohl něco nakoupit, že jo? Ale ne, já nemůžu. Musíme opatrně, protože tyhle ty bouchnou. Au. Dobrý, ale nic nám to neudělalo. Můžeme na ně hodit šutr? Počkej, možná na ně můžeme hodit šutr. To je nápad. Jo, můžeme. Wow. Nice. Výborně, šipku tady necháme a jdeme dál. Tady bude zase nějaký ogr velký. Ne, to je moc velký ogr. Musíme na něj takticky, hele. Ne. Musíme na něj takticky. Ježíš, to jsem moc blízko okraje. To je nebezpečné. Ne. Takticky. Pojď sem, ty šmejde. On, jak já skáču, tak on, ten můj se blíží víc k tomu okraji. Ke spodnímu. Ne. Já už jsem tak daleko, já nechci umřít teďka. Tady jako s největší pravděpodobností zemřu svou vlastní blbostí teda. Tak. Ne! Hele, jednou se netrefím a je po mně. Ty bláho, tam jsou všude, ale... RIP in pieces. Tak jdeme znova, no. Jdeme znova. Hele, vyzkoušíme... Zlaťáky jsou pryč, já nevím k čemu... Complete sailing the seven seas to unlock. Musím dokončit nějaký síla 10. Má menší tu, jo, oni jsou tady napsaný ty features, no, má menší, je pomalejší. má absurdně jako fantasy meč a odmítá nosit brnění, to jsme si všimli. Tady je, má méně života, má víc života, méně života a menší sílu. Kdybychom zkusili toho... Hele, tak zkusíme tohodle. Čemu je tohle z toho? To je challenge nějaká, na to kašlu. Alchymista Tim. Tady jako nic jinak není, no. Já jsem si mohl změnit... Au, ty bláho, to je hezký začátek teda. To je začátek tohle. Au. Ne, nahoru. Au. No, teď jsem ještě... Shift. Shift. Člověk by to potřeboval zrušit. To je... Strašná nevýhoda tělen z těch her, že oni jak jsou náhodně generovaný. Ježíš, tak skoč na něj. Au, 8 života. Tohle jako je opravdu začátek. Ach jo. Kdyby aspoň ty mochomurky něco dělali. No, tak...
Ty se vyplejtval svoji sekeru. A té... Začátek... No a ještě mě to hodí přímo... Je docela mate... Mate mě to, jak on skáče. Když vyskočíte, tak on se posouvá takhle lehce dolů po té lajně. To je takový strašně matoucí. Aspoň teda pro mě. Počkej, máme tady nějaký šutr, já nemám žádný šutr, já jsem si měl vzít nějaký šutr, já jsem idiot. Ne! Jak to? Tak, tohle to vidím jako jednu z posledních epizod Rampage Nights. Protože... Ne, co tady děláš ještě, netopejre? Tohle opravdu není... Možná jako na ovladači to bude třeba lepší, jo, ta hra. To je nějaký skákající troll tohle. To je hrozný. Ne, bylo těsný. To je skákající troll. Oni se možná učej ty trollové ode mě, jak je porážím. Au. Ne! Tak, dobře, výborně, fuj. Na tom ovladači by to možná bylo jako lepší, jo? To si zase říkám. Ovšem, to je problém, že já neumím hrát s ovladačem, no. To je takové nešikovné pak, no. Výborně, máme potion, tak se hnedka napijeme. Jako stejně tady s tímhle nedo... Jedeme nikam daleko. Decoy máme, co je tohle? To murky water, to nás akorát otráví. A kamen jsem si měl vzít nějaký sakryš. Nemám nic na házení. Žádný ale shooter není nikde. Nebo aspoň ne takový, který si dá vzít. Hele, truhla. To bylo easy. To bylo easy, ale nic v ní není, jenom další murky water. Ta to asi... Ale cheese, super, tady by taky mohlo něco být. Výborně. Co je tohle? Šnaps. Horalův šnaps. Budu ožralej, budu silnější, ale budu ožralej. A to mi nepřidá příliš na mých... Ne, tohle si dělá srandu. To si jako dělá srandu v té vysoké trávě. Ježíš, já jsem tady ve zdi. Ne, spadneš ty vole. Au. No, tak aspoň že tak. Helem, šutr. Výborně. Co to je? Shooter? Co to je? Vyléčí mě to o 50 HPček, ale dá mi to náhodnou nemoc. Prdelní nemoc. Co dělá prdelní nemoc vůbec? Tady byla mince, ne? Co to je? Murky water, jo, to jsme zahodili. A tady nějak jako...
Ale ještě shooter tady je. Dobře, shooter potřebujeme, on je aspoň... Dělá jako lehkou damage. Tak, tohle musíme zabít šmejda, on má kudlu. Jo, hele, achievement, bullseye. Výborně. Já nevím za co, ale... Asi za ten shooter, nějaký množství shooterů, že jsme hodili. Tak, výborně, to jsme zvládli. Ten začátek byl teda hodně brutální. Ten začátek, která mě dostal, jako... To bylo až moc. Až moc, až moc, až moc. Teďka se to aspoň trošku... Teďka se to trošku zlepšilo, tak co tady máme? 18 nepřátel, o jednoho víc než minule jsme měli. Hlavně ten troll byl takovej... Já nevím, možná je to těžší s tímhle, s touhle postavou, než s tím barbarem. Přece jenom ten barbar má víc síly. A on je zase jako... Trošku jedno, jestli pomalej. Hele, ale dostali jsme... Jsme vyléčený zase. Ne, to jsme... Byli jsme nebo nebyli jsme vyléčený? Asi to teďka nepamatuju, abych pravdu řekl. Třebu nějakou zbraň, ale to dostanu, musím, že až tady. Tak. Bych je mohl taky... Voházet někam, že jo. No, jo, to je výborný. Tak. Haha. Pojď sem, pojď. Tak, nazdar, proleď se. Tak. Wow. Už nám to začíná trošku já zase jako jít, jo. Nechci si to zakřiknout, ale... Jo, tady byl minule, tady byl troll, teď tady není. Tak... Aha, já to můžu... A, ah, tak se napijeme. Vezmeme si... Tak. Já jsem měl počkat. Jsem idiot. Protože ona healuje o víc, než mě zbývalo a já teďka třeba možná přijdu o nějaký život. Ne, možná, ale určitě. Prkinka! Tak. Ne! Jsem bůl. Proč jsem nepočkal? Tak, fuj, ty bláho. Hele, barva nějaká. Skotská... Ježiš, to je to poloviční, ten poloviční život. Kniha kouzel, spell damage plus 5, to je skvělý, ale já nemám žádný kouzla. Pásek, dobrý, máme pásek. Hele, to je skvělý, to máme víc damage. Co je tohle z toho? Ten nůž. Ale on je krátkej, ten nůž. Počkej, co to je? To je ten šnaps, co dělá ten šnaps vůbec? Jo, to je ten, že je silnější, že jsem... No jo, ale to mám sice víc damage, ale je to strašně krátký. Tohle je takový jako, lepší o něco. No, aspoň si myslím, že to je lepší, uvidíme. Ne, on má taky kudly. Jak já vždycky si myslím, že... Ne, tady seš, pojď sem, tak. Tak, výborně, fuj. No, to si rovnou můžu použít tady health potion, protože jsem fakt... Já jsem měl ten decoy, já mám to decoy, vlastně já jsem blbej, jo. To jsem taky mohl použít, přece. Na to zapomínám. Jo, on je...
Ježíš, to jsou tihle prasata. Na, nažer se. On má ten štít. Au, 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 au. Na, vežte se, nažrat. Jo, potřebuju. Dělej, napise, tak. Ty bláho. To se mi minul úplně můj poslední shooter. Ne. Ne. On mě ve výskoku, ne, on mě ve výskoku může zabít, jak to, že mě může ve výskoku zabít, nebo zranit spíš. Do háje. No, to ale prostě není náš šálek hry. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Rampage Nights a my se zase uvidíme někdy příště, ať už možná u nějakého dalšího dílu Rampage Nights, nebo spíš u něčeho jiného. Tak čau.